V tomto videu si ukážeme zapojení a použití základních polovodičových součástek. Nebudu se zde zabývat jejich historií a tím, kdo je vymyslel, ale spíše se zaměřím na to, jak je správně zapojit a provozovat. Začnu elektronkami, které se ale už moc nepoužívají, poté přejdu k moderním křemíkovým polovodičům. Historicky první polovodičovou součástkou byla nejjednodušší elektronka dioda. Zde mám její schematickou značku. Zde můžete vidět žhavení. Žhavícím vláknem elektronky protéká elektrický proud o nízkém napětí, obvykle 6,3 nebo 12 V. Zde poté můžete vidět katodu, která se připojuje na záporný pol zdroje. A zde anodu, která se připojuje přes řízený spotřebič na kladný pol zdroje. O něco složitější elektronkou je trioda. Zde je mezi anodou a katodou již jedna mřížka a proto se tato elektronka používá k zesilování. Zapojuje se opět katodou na záporný pol zdroje a anodou přes řízený spotřebič na kladný pol zdroje. Do mřížky je pak pouštěn signál, který je oproti katodě kladný. Přidáním další mřížky vznikne tetroda. Zapojení je stejné jako u triody a druhá mřížka slouží k regulaci výkonu, kdy je přes rezistor připojena na kladný pol zdroje. Samozřejmě může být takto připojena i přes potenciometr, který tento odpor může měnit. To by pak vypadalo takto. Poslední elektronka, o které dnes budu mluvit, je pentoda. Překvapivě vznikla přidáním další mřížky. Tato mřížka je spojena s katodou a slouží zde ke stínění. Toto je sovětská pentoda GU80. Je opravdu velká, vidíte, že se mi ani celá nevejde do záběru a používám ji k buzení Teslova transformátoru. Modernější obdobou elektronky diody je polovodičová dioda. Ta na rozdíl od elektronek nepotřebuje žhavení katody. Používá se taky při usměrnění střídavého proudu. Elektrický proud vede pouze, když je na anodě kladné napětí a na katodě záporné napětí. Toto si nyní ukážeme na pokuse. Mám zde stejnosměrný zdroj, žárovku a diodu. Zde mám schéma zapojení, podle kterého budu postupovat. Záporný pol zdroje zapojím na katodu diody. Kladný pol zdroje zapojím na jeden volný vývod žárovky. A nyní, když připojím anodu diody na žárovku, tak se žárovka rozsvítí. V okamžiku, kdy diodu zapojím naopak, že ji přepoluju, tak se žárovka nerozsvítí. Další významnou součástkou je LED dioda. LED dioda je dioda se schopností vyzařovat elektromagnetické záření. Úmyslně neříkám svítit, protože existují i LED diody, které vyzařují infračervené nebo ultrafialové záření, na které je lidské oko necitlivé a nevnímáme je proto jako světlo. Toto je schematická značka LED diody. Katoda je opět připojena na záporný pol zdroje a anoda pak na kladný pol zdroje. V sérii s LED diodou je nutný rezistor pro omezení proudu. Výpočtu hodnoty tohoto rezistoru se budeme podrobně věnovat ve videu o Ohmově zákonu. Výjimku tvoří samozřejmě můj oblíbený Joultiv a nebo LED dioda napájená z malých knoflíkových baterií. Zde pak rezistor být nemusí. Nyní se tedy ukážeme zapojení LED diody. U nové LED diody se pozná anoda tak, že má delší vývod, je znázorněno zde a v případě, že je LED dioda starší, kde už jsou dráty ustřižené a není poznat, který byl delší a který kratší, tak je tato LED dioda takto u katody seříznutá a u anody není. Takže můžeme vidět zde to nakreslené. Jdeme tedy na zapojení, podle schématu zapojení, takže katodu zapojím na záporný pol zdroje a anodu potom přes rezistor, zde budu muset použít ještě jeden propojovací kabel. Na kladný pol zdroje. Můžeme vidět, že LED dioda svítí. Obdobou triody je NPN transistor. Vývody bipolárního transistoru jsou značeny jako báze, emitor a kolektor.
Zapojení je takové, že u NPN transistoru jde emitor na mínus. Kolektor přes řízený spotřebič na plus. A báze je poté signální vstup, který přes rezistor je řízen kladným signálem. Takže toto je tedy základní zapojení NPN transistoru. PNP transistor má podobné zapojení, akorát v opačné polaritě. To znamená, že emitor jde na plus a kolektor přes řízený spotřebič na minus. Na řídící vstup báze je poté pouštěn záporný signál. Opět si ukážeme zapojení transistoru v praxi. Začnu tedy tím, že si na emitor transistoru připojím záporný pol zdroje. Spojím kolektor s žárovkou a druhý vývod žárovky připojím na kladný pol zdroje. Bázi nyní připojím na rezistor propojovacím kabelem a můžeme vidět, že když se rezistorem dotknu kladného pólu zdroje, tak se žárovka rozsvítí. V okamžiku, kdy rezistor odpojím, tak žárovka zhasne. O něco složitější polovodičovou součástkou je tyristor. Vývody jsou anoda, katoda a gate. Katoda se opět připojuje na mínus. Anoda přes řízený spotřebič na plus. A gate je řídící vstup, který se přes rezistor řídí kladným impulzem. Tady máme tedy základní zapojení tyristoru. Od NPN transistoru se tyristor liší tím, že po kladném impulzu do gateu zůstane odsepnutý, dokud není napájení odpojeno a opětovně připojeno. Nyní si zapojení tyristoru ukážeme v praxi. Začnu se tím, že si na mínus připojím katodu tyristoru a anodu tyristoru poté propojím s žárovkou. Druhý vývod žárovky připojím na kladný pol zdroje. Gate tyristoru nyní spojím s rezistorem. Nyní si zopakujeme, jak se choval transistor. A teď si ukážeme, jak se zachová tyristor. V okamžiku, kdy rezistor s gatem připojím na kladný pol zdroje, tyristor zůstane otevřený. Pro uzavření tyristoru je nutné přerušit napájení. Když žárovku odpojím a opětovně připojím, tak se tyristor uzavřel a po dalším doteku rezistorem se otevře. Antiparalelním zapojením dvou tyristorů vzniknul triak. Triak má vývody, anoda 1, anoda 2 a gate. Schematická značka triaku je zde. Triak se obvykle používá k regulaci výkonu střídavého proudu. Triak podobně jako tyristor spadne, když proud mezi anodou a anodou 2 klesne. To znamená při každém průchodu nulou. Takže když si představíme průběh síťového napětí a triakový regulátor tady funguje tak, že se elektrospotřebič zapíná až v určité části sinusovky. To znamená, na 50% výkonu se například zapne tady a triak je sepnutý až po průchod nulou. A v druhé části sinusovky se zase zapne zde a zase je až po průchod nulou aktivní. To znamená, že toto se dostane do spotřebiče. Na 75% výkonu se zapne již tady a
To znamená, že zase se dostane do spotřebiče větší část sinusovky a spotřebič podává větší výkon. Zde mám trijakový regulator výkonu. Schéma bude na konci videa, pokud by si ho někdo chtěl postavit, je to podle Electrolabu. A zapojený je tak, že jeden jeho vývod je ve fázi v zásuvce, druhý poté přes žárovku vede do nuláku. Zapínám zásuvku a žárovka svítí. Když budu otáčet potenciometrem, tak můžu regulovat její jas. Toto je maximum, je to 100W žárovka, akorát, že kamera se přizpůsobuje režimu osvětlení, což znamená, že regulace výkonu není až tolik vidět, protože se aktivuje zatmavovací filtr. Na závěr bych se rád zmínil také o unipolárních tranzistorech typu MOSFET. Tyto tranzistory se dělí na MOSFETy typu P a MOSFETy typu N. Vývody se značí jako gate, drain a source. Já teď budu mluvit o MOSFETu typu N. U MOSFETu typu N se vývod source zapojuje na záporný pol zdroje. Drain poté přes řízený spotřebič na kladný pol zdroje. A gate je řízen kladným impulzem. Unipolární tranzistory se liší principem činnosti, mezitímco bipolární NPN a PNP tranzistory si můžeme představit jako dvě antisériově zapojené diody, u unipolárních tranzistorů je gate izolovaný a na polovodičový přechod působí elektrostatický náboj na něm. Z toho důvodu je nutný a mezi gatem a mínusem vybíjecí rezistor, který tento elektrostatický náboj vybije a tím MOSFET uzavře i hned po ztrátě signálu. Výjimku tvoří MOSFET řízený integrovaným obvodem, kde se na výstupu střídají logické úrovně high a logická úroveň low. Zde jsou úrovně high, což je vlastně logická jednička. A zde jsou pak úrovně low, což je logická nula. To si můžeme představit jako skokové střídání plusu a mínusu na gateu, což znamená, že se gate vybije do obvodu a tím pádem není nutný rezistor mezi gatem a mínusem pro vybití gateu a uzavření MOSFETu. Opět si zapojení MOSFETu ukážeme v praxi. Mám zde poměrně velký MOSFET. Mezi gate a source už jsem si napájel vybíjecí rezistor a všechny MOSFETy v tomto pouzdře mají vývody uspořádané jako gate, drain a source, takže není potřeba řešit v datasheetech, jak jsou uspořádany. Jdeme tedy zapojovat. Opět začnu tím, že si výstup source připojím na záporný pol zdroje. Drain si poté připojím na jeden volný výstup žárovky. Druhý volný výstup žárovky připojím na kladný pol zdroje. A gate nyní přes rezistor na plus. Nyní, když se rezistorem dotknu kladného polu zdroje, tak se žárovka rozsvítí. V okamžiku, kdy se přestanu dotýkat, tak žárovka zhasne. Nyní jsem odpálil vybíjecí rezistor a můžeme si názorně ukázat, jak to nebude fungovat. Takže teďka se dotknu rezistorem kladného polu zdroje a vidíme, že žárovka svítí. Protože se nevybil gate a proto nemůže zhasnout. Když se teď rezistorem dotknu záporného polu zdroje, tak žárovka okamžitě zhasne, protože se gate vybije. Takže zde je tedy smysl vybíjecího rezistoru. To je z tohoto videa vše, rád bych ještě upozornil na to, že součástí nelze porovnávat podle vzhledu. Můžeme vidět, že mnou použitý tyristor, PNP i NPN transistor, vypadají na první pohled stejně. Informace o typu, vlastnostech a uspořádání vývodu je dostupná v datasheetech jednotlivých součástek.
Doufám, že jste vše pochopili. Na vaše dotazy vám rád odpovím v komentářích pod videem nebo na facebookové stránce tohoto kanálu Kuba64, elektřina, jaký neznáte.